Ahoj, tady si se tomu 148. dílu z Minecraftu, z mýho let's playe a konečně, konečně je to tady. Konečně máme svět na 1.13, konečně, konečně jsem upgradeoval. Je to 1.13, 1 pre a vzhledem tomu, že tady nejsou v této verzi absolutně de facto žádný bugy, kromě nějakého rozbitého, rozbitý vody tekoucí, což nějak nerozbije žádné naše věci tady ve světě a, a, bude to opravený v plný verzi 1.13 jak jsem se rozhodl, že budeme hrát i na tom prelísu, protože jinak naprosto stabilní a nic nám tady ve světě nerozbije. Takže jo, konečně máme 1.13 a jak můžete vidět, tak tady ta naše voda je taková trošku neúplně fungující, protože tady máme nějaký tmavý místa, respektive máme spíš tady světlý místa a většina těchto z těch starých oceánů je tmavých, a postupně tím, jak vlastně má prolítáte a chodíte, tak oni takhle různě jakoby zesvětlujou um, a updateují vlastně to světlo, protože teď to právě bylo tmavý a teďka se to mění, takže postupně často to takhle bude světlý a když takhle na ten oceán koukám, tak budu muset nějak tam alespoň zasadit nějakou trávu, protože takhle to bude vypadat fakt špatně, jak je to průhledný um, můžeme se na to podívat i takhle tady ze zhora že to není úplně, úplně to ono. A mimochodem, když jsem takhle tady prolítal tím oceánem, tak jsem zjistil, že jakmile lítáte s elytrama, což teďka letíme, dáme tady někde, a musíme teďka najít delfíny, který tady někde byly, pokud nezmizely, co nevidí. Tady, tady, tady. Tak ukni, jakmile nám dá ten efekt nový, ten Dolphins Grace, tak úplně šíleně rychle, takhle. Vžum. Úplně šíleny, šíleně rychlý, a je to vlastně rychlý i bez těch křídel, ale není to, není to takový, takže to je, to je celkem hustý. Ale to, co dneska budeme v našem díle dělat, tak se budeme podívat na většinu našich farem a zkusíme je všechny opravit, měly by to i prostě lehký, lehký fixy. Uh, nejsem si jistý, jestli možná, hele, takhle, farma, farma na železo vypadá, že funguje, takže to je první farma, která nám funguje. A například, pokud si tady vezmu kyblík, tak můžeme konečně tady opravit uh, tenhle ten náš most, jak jsem říkal už dávno, když jsme ho stavili do, relativně dávno, um, že už tady nemusí být tyhle ty hnusný vzduchové bubliny a máme to opravený skoro. Jakmile tady samozřejmě dodělám tady tohle. Tak super, takže to je další jest, kterou máme v 1.13 opravenou, nejsem si úplně jistý, Jestli tohle funguje, můžu to asi... Dobře, mimochodem Může vidět, že tady nefunguje úplně resource pack, co mám ty Vanilla Tweaks, ale to nevadí. Každopádně, co jsem taky ještě udělal před tím, než jsem upgradoval na tuhle verzi, tak jsem samozřejmě si zálohoval svět, protože jakmile upgradeuji na tuhle verzi, tak není cesty zpět, protože svět vlastně změní a kompletně to, jak je uložený. A taky jsem se rozhodl, že smažu pár čanků v MC editu, protože měl jsem například Naprosto zbytečný, když jsem prostě jednou před několika lety šel prostě jen tak, na, jen tak prostě pro nic za nic. Tímhle směrem až na kostičku 20 tisíc, což zabíralo prostě stovky mega. <laughs> Takže to jsem smazal, tyhle ty čanky byly naprosto zbytečně. Stejně jako jsem smazal některé čanky, když jsme šli do té Woodland Mansion, kde opět to bylo k kostiče 20 000 a opět to bylo naprosto zbytečný. A rozhodl jsem se, že i když to není nějak super složitý, tak ně, někteří z vás, z vás se určitě bude hodit, když budete vědět, jak to sami udělat. Takže vám teďka ukážu, jak se to dělá. Takže první, co samozřejmě musíte udělat, tak je stáhnout si to. Takže půjdete na stránku mcedit.net. Potom tady kliknete na Download. A vyberete si verzi, kterou můžete udělat. Já jsem myslím, že měl tady tuhle verzi beta 12, když jsem to dělal. Ta ještě nebyla na 1.13 a tuhle jsem neskoušel, ještě jsem to nestahoval, takže pravděpodobně to ještě na 1.13 není, takže to můžete dělat jenom se světama z 1.12, ale je možný, že ne. To jsem teďka upřímně neskoušel. Každopádně, jakmile to stáhnete a nainstalujete, tak se vám tady otevře ten MC Edit. Vy si v tomhle tom levém výběru v tom listu vyberete svět, který chcete editovat, vyberete ho, takhle se vám tady jakoby ukáže, ale tohle to ještě vy vlastně nepotřebujete vidět, kliknete tady na edit, tím se to načte a jakmile se to načte, tak se nám zobrazí takovýhle pohled vlastně, který vypadá normálně, kdybyste teoreticky hráli, prostě je to tady je to tady takovýhle, to my ale nechceme, protože chceme ničit nebo deletovat ty čanky, aby se tam mohli znovu vygenerovat, nebo prostě je smazat. Takže tady klikneme nahoře na over, tím se nás zní kamera a načítají se nám na zase tyhle ty věci. Teďka si můžeme pomocí kolečka odzumovat nebo naopak přizumovat až hodně daleko. Takže jakmile takhle odzumujeme, tak můžeme levým tlačítkem myši vybrat určitý čanky. Tím se nám vyberou, označí se nám tímhle s tím obdélníkem nebo čtvercem. A co teďka musím dělat, tak je tady nahoře kliknout na chunk a delete chunks. To klikneme a teď se nám začnou ty chunky odstraňovat. Jakmile se nám odstranějí, může to trvat podle toho, kolik jich vyberete chvilku nebo i hodně dlouho, tak musíte ještě kliknout na save tlačítko, který to uloží do toho světa, protože teďka to ještě není uložený v tom samotném světě, ale jakmile kliknete na tohle stačítko Save, tak to máte hotový. Pak tady máte samozřejmě ještě spoustu dalších možností, co můžete s MC-ritem dělat, ale tohle samotný je základ uh, smazání čanků. No a nezapomněl jsem, a zkusíme tady předělat uh, dneska. Tohle <laughs> uh, úplně nefunguje, ale zkusíme předělat uh, tady tuhle stranu na ty, jak jsem říkal. Uh, no to uvidíme. Tududum, jak jsem říkal, jo, LOCK. Zkusíme tady předělat, aby to vypadalo líp. Proč tady po tuhle ovce? Neříkej mi, že se, všichni urvali, že se všem urvali ty lídy. To by nebylo úplně dobrý, ale co se dá dělat, prostě to bude muset asi přežít, protože lídy v Minecraftu jsou naprosto hrozná věc a vůbec nefungou. Zkusíme tady tady překonvertovat na tohleto a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže odběhneme kousek dál. A... Um. Hmm. Je to podle mě dobrý, ale nejsem si jistý, jestli tuhle tu barvu. Zkusím tam dát ještě nějakou jinou. No tohle to ale podle mě vypadá... Vypadá dobře. Podle, podle mě tohle to vypadá dobře. Akorát je problém tady s tímhle s tím, protože když dáme sem ty bloky, tak nahoře to nebude vypadat úplně nic moc jak se můžeme podívat, když jsme byli na té střeše, ale takhle to vypadá líp. Takže... Takže, jak to uděláme? Asi bych to nechal takhle a tady prostě to není skoro vidět. Po případě bychom se mohli dát něco jako schody na tyhle ty strany a tady nějaký... To necháme teďka být, každopádně můžete mi napsat, co bylo lepší, jestli když tam byly ty sprůzplenky nebo tohleto. Osobně si myslím, že tohleto, protože to pak nevypadá tak blbě jako ta střecha. A zkusím to ještě asi udělat i z těchto těch stran a uvidíme, jak to bude vypadat. Já si myslím, že tohle to bude vypadat prostě líp, protože to pak nebude takhle jakoby jednolitý s tou střechou, když si budeme i přímo tady s stít... Když ty ovce, jakže neutíkaj. Ach jo. <laughs> tak aspoň tady, hele, dva díly asi tady pobyly, no tak aspoň něco, no. Máme tady alespoň tu skalku, která bohužel teda, nebo skalku prostě nějaký tady tohleto, ale bohužel bez ovcí. Ale uh, myslím si, že tohle, prostě, když se na to podělá, tak to prostě vypadá blbě, jak tady už máte ten když to, když se podíváme prostě sem, tak to vypadá líp, je to velmi samozřejmě podobná barva, protože obojí je to sprůz, um, ale myslím si, že to rozhodně vypadá líp, kvůli tomu, že to má tu jinou texturu. Myslím si, že to vypadá o něco líp. Um, asi možná, že by ještě na to šlo trošku zapracovat, ale pro tenhle ten díl si myslím, že to je dobrý, že jsme to rozhodně vylepšili tím, že to už není ten spruz. No a když jsme v této oblasti, tak samozřejmě nesmíme tady zapomenout na to, um, použít další nový bloky a to jsou tyhle ty skvělé bark bloky. Takže je tady hnedka využijeme. Dáme tady jeden bark blok, druhý bark blok. Přesuneme se tady k druhému našemu stromu, kde opět použijeme tady bark block nádhera. Super. Super. Tady. Jak to vlastně vypadá? Jak to bude mít text? Ne. Sakra, to jsem nechtěl. Tak a tak. Jo, to si myslím, že bude taky vypadat líp o něco když to dáme takhle, asi, asi jo, necháme to tak. Necháme to tak, takže to máme tady naší, um, naší ovčí farmu zkontrolovanou z 1.13 a samozřejmě tady veškerý reston funguje. Věc, která je rozbitá v domě, tak je například tady tenhle ten náš slime block um, vystřelovač, který vidíte, že teďka úplně nefunguje. A to z toho důvodu, že nově se slime block přichytává k blokům. Nejsem si jistý a podle mě ne k jukeboxům, takže ty sem podle mě můžeme stále dát. A taky tady můžeme mimochodem nahradit tyhle ty Takže Teď ale sundám a dáme sem no, ty jukeboxy. Po případě tady přichystaný nějaký furnace, kdyby to nefungovalo, ale mám pocit, že jukeboxy stále fungují, takže dáme sem a sem. Není to sice tak tak pěkný jako note, jako, note, bloky, ale mělo by to snad fungovat. Nice, akorát tam vidíme zase ten <laughs> fialový piston. Takže vystřelíme se sem, dáme sem tady schod a dáme tohle. No a máme to opravený, nevypadá to sice tady. By možná to chtělo někdy dát to, ale to nevadí. A, máme to opravený, takže to byl easy fix. Tady taky dáme nový platey. Bohužel tyhle ty farmy už nefungují, protože nově nemůžete pokládat uh, mrkve ani prostě nic jiného do temného místa, což dřív šlo a instantně de facto se to zbořilo vlastně, takže to vypadlo uh, potom, co tady to updateovali ty uh, dispensery, které to zároveň vyboumílovali, takže jste z toho měli věci. Jsou na to nějaký um, věci, jak tohle obejít, buďže tady vždycky na chvilku uděláte světlo, abyste to mohli plantnout, ale už to bohužel nebude nikdy takhle malý. Každopádně, um, to, co je trošku určitě rozbitý, respektive můžeme to teďka vy vylepšit, tak je, hele, vidíme, že tady mobfarma asi funguje, něco tady padalo, tamhle jsou nějaký zombíci, um, co ale tohle to rozhodně bude změněný, protože nově itemy plavou na vodě, takže jakmile to spustíme, tak ty itemy relativně dost skáčou, vidíme teda, že tamhle se to nerozbilo, což právě možná je ten bug um, s tou vodou, protože to dřív by nemělo rozhodně dělat, ale i když uh, si představím, že tady tohle všechno funguje, tak vidíme, že ty itemy už jsou dávno spláchnutý, což nikdy nebylo a vždycky to bylo udělané tak, že ta voda byla tak akorát. Teďka tady máme tunu času, kdy ta voda vlastně běží de facto na prázdno, takže to, co bude muset změnit, tak je uh, přenastavit ten timing těch um, repeatrum. <laughs> tak um, tohle to asi bude muset trošku hodně zkrátit, takže... Je tady trošku víc repeatru, takže asi nebudu je ani bořit, ale prostě jenom takhle cvaknu párkrát tady a uvidíme, co to udělá, takže se na to můžeme rovnou podívat. Klikneme na tlačítko a uvidíme. Tamhle jsem položil nějaký ty a uvidíme, jestli když doplavou sem, stihli doplavat. A voda by se měla rychleji vypnout. A jo, vidíte, že tamhle to je jako zabugovaný, tohle by opravdu dělat nemělo, jo, voda se vypadala o něco dřív, ale stále pozdě. No a teďka už by to snad mělo být, kdybyste tady nezastavili akorát, takže tohle to by jsme měli, to je farma, která využívá vodu, takže to je vždycky velký risk v 1.13, že se rozbije, cokoliv využívá vodu. A to samý platí i pro tu naší mop trapku, která sice vypadala, že tady něco padalo, ale i tak se na ní asi radši budeme podívat, i když opravdu vypadá, že by měla být v pohodě. Tak, co pak tady na nás bude čekat? Tady na nás čeká <laughs> pouze, pouze a tady. Wow. OK. Zajímavý, nic tu není, což <laughs> ne, že by bylo úplně špatně. Ale je dobře, já asi se skočím dolů. A podíváme se, jestli tam funguje všechna ta voda. Vypadá, že jo, takže tohle to, to funguje taky. Tak to je super skvělá zpráva. A, no, nejsou úplně levná záležitost, co si budeme povídat. Jako spotřebuje to pár diamantů, ještě tady vezmu nějaký dřevo a ty jukeboxy dělám proto, protože mě napadá ještě jedna farma, kde bychom mohli mít to rozbitý kvůli tomu, že se slime bloky právě přichycují na, na notebooky. Na tou farmou je naše Blaze Farma, protože tady používá notebooky. a jakmile ji podle mě tady někde zapneme tímhle, tak podle mě to nebude fungovat. Můžeme si tady vzít nějaký šutry, abychom se podívali, jak to tam vypadá, tady takhle nahoru. A když se podíváme, tak vidíme, že funguje jenom tohleto, ale tyhle ty slime bloky se neposunou, takže podle mě tady musíme doplnit um, jukeboxy, což nebude tady tak vypadat špatně, protože tady vlastně vypadají... De facto vidíte, že teďka už tady posunulo v oblok, ale pak to zase nemohlo, takže teďka už to krásně posouvá, posouvá dál, to sami uděláme tady na té druhý druhé straně. A měla by naše Blaze Farma být opět plně funkční, takže to je samozřejmě super, jinak tady všechno ostatní by mělo fungovat, protože Redstone je nakonec v 1.13 je de facto stejný s 1.12. 1, bohužel nám samozřejmě už tady nefunguje naše úžasná squid farma, protože tohle je teďka poušť a naše farmička bohužel bohužel nic neprodukuje, tady máme ještě nějaký poslední inksakt, který si ho musíme vzít na památku aby nám to fungovalo, nevím, kde máme tu místnost, tady ne, takže na druhé straně um, zásob Insaku máme relativně velký a můžeme když tak postavit v budoucnu nějakou jinou, máme tady tohleto, což teda není až tolik, ale upřímně jako za tolik barvival nepotřebuju a na nic jiného než na černý konkrét to asi nevyužiju, takže v budoucnu když tak můžeme zkusit postavit nějakou jinou, klidně i lepší, protože skvědi teď teďka můžou spawnovat o něco víc než mohli dřív, Tohle to jsem viděl, že samozřejmě bude rozbitý, ale když se vydáme druhým směrem, tak tam bude naše Guardian Farma, která se obávám, že možná teoreticky mohla být rozbitá, protože používá opravdu hodně, hodně vody. Takže uvidíme, uvidíme, co nás tady čeká. Guardiani se spomínu, to je dobrá známka. A propadávají dolů, jak to vypadá tady skáčou, dobře. Ale vypadá to že, to, že to, že to funguje, že všichni, všichni jedou správně, takže v Guardiani se nějak nezměnili, že by nějak najednou začali plavat tady a nechtěli padat dolů, takže to vypadá, vypadá, že všechno funguje. Když se podíváme tady dolů, tak by to snad mělo být všechno v pohodě. Jo, umíraj, umíraj, akorát teďka z nich tady padá nová rybička. Rokot, takže to je super, že i tahle farma funguje. Tak, jak to vypadá s Endem? To by mohlo být taky celkem zajímavý, protože mám taky malý pocit, že ta naše farma na melouny nebude fungovat. Což by bylo škoda, ale když se samozřejmě podíváme tady na naší hlavní farmu, XP farmu, která bych tipnul, že by měla fungovat naprosto v pohodě, protože Endermeni chodí stále k Endermitům, pokud se nemýlim, a vypadá to, Vypadá, že jich za málo, padá málo, hodně. Hmm. Ne, už vypadá, že by... Jo, jo, jo. Takže tohle to funguje taky, ale půjdeme se podívat na naší farmě na melouny, když se mi podaří zlítnout. Tak. Zkusíme se tam podívat a uvidíme, jestli nám funguje či ne. Tak, teď je to hrozný, jaký nevidím. Letím správně, jestli je dobrý musel, jsem, bohužel, hodně, musel jsem si bohužel hodně snížit um, render distance, protože tady na sedička je furt poměrně dost zalagovaná um, proti 1.12, ale Optifine to snad vyřeší. Uvidíme, jestli tady teda nějaký melon spadne, kolik tam je? 22. A podle mě teďka už nějak je přestali brát, nebo něco takového, nebo něco takového. No, Enderperla. Zkusím tady chvilku počkat a uvidíme, jestli nám tady něco teda spadne. Jo, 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 funguje to. Funguje to, tak dobrý, tak to byla možná podle nějaký jenom bug v nějaký jiný verzi, máme tady 23 melounů, takže to je super, takže i tohle se nám funguje, já jsem myslel, že myslel, že se to rozbilo, přitom to byl takový taková otrava to stavě, tady furt ty obelí, ale myslím si, že ta farma a celkově i ten design, tady i tenhle ten, ten tenhle se dopadová plocha i tady s tímhle s tím, všim, že to vypadá dobře, se ta farma, i když relativně jako melouny samotný takhle nepotřebuju, ale je to, je to pěkná, pěkná farma. Mám takový neblhý pocit, že jakmile skočím ten Endport, tak se na spawnu, protože jsem poslední postel zničil. Jo. OK, takže jsme na spawnu. A musíme se dostat zpátky, můžeme se tady prohlídnout spawn, jak vypadá v 1.13, ale tímhle směrem. OK, tak já tam nějak, nějak se dopravím. Tak, co tahle ta farma? Už jsem sem přilítnul a tohle by podle mě taky mělo fungovat, protože tamhle ten hopper to vezme úplně v pohodě a takže tohle je v pohodě. Co jsem si zjišťoval už dopředu, takže funguje de facto, funguje naše farma na dřevo, což je, což je to hlavní. Funguje dokonce i tenhle ten náš výtah, když si jedeme dolů, tak zavírej si dveře. Výtah si jde krásně dolů, akorát musíme tu naší farmu trošičku opravit protože kvůli vodě opět, kvůli tam systému toho sbírání potom toho dřeva, tak to nefunguje úplně, úplně jak by mělo. Ale hele, nejsou tady výjimečně žádný slimeové, tak to je super. Tyhle ty dveře by taky měly naprosto v pohodě fungovat, můžeme to testovat. Ale tu formu rozně nebudu zapínat, protože se úplně neskutečně laguje a to nepotřebujeme. Ale když vlezu takhle sem, tak, tak vidíme tady opět krásně zase textury pistnů. To nás teďka ale nezajímá. Nás zajímá to, že, um, že za prvý funguje, um, což jsem si testoval už dřív. A za další musíme opravit tady tuhle tu věc, kde tady ty itemy nebudou padat dolů, protože budou plavat tady. A bohužel taky trošku bude to méně efektivní ta farma, protože TNT nevím proč prostě změnili se tak, že teďka bouchají víc kostiček, což znamená, že některé itemy prostě tady zůstanou a nebude tak super, ale furt to bude dobrý. A my teďka potřebujeme dřevěné výrobky, máme tady nějakou cedulku nebo něco takového. Zkusíme tady dát oak fence a uvidíme, jestli to mělo by to být naprosto že v pohodě, protože prostě tady na to postavíme tohle, otevřeme to, můžeme to koněji otevřít. A i to by tam teďka měli úplně v pohodě plavat, můžeme si to vlastně otestovat. Když tam dáme, dáme tam nějaký tady bordel. A yes. Co tohle? Taky, když dáme tady odsud, počkej. Uh, takže tohle je opravený a naše farma na dřevo teoreticky měla fungovat zase, zase tak, jak by měla, což, což, byl velmi easy fix a já jsem upřímně jsem fakt nevěřil, uh, že tato farma bude v 1.13 fungovat, ale funguje, což je neskutečný. Uh, mimochodem zjistil jsem taky, že mi nefunguje tady ta věc na akácie úplně a to mi nefungovalo ani v 1.12 úplně dobře tady tato, takže akácie momentálně tady nestaje, musím to nějak opravit. Jinak se to zničí, no ale jinak nám tohle to teda funguje, což je naprosto skvělá zpráva samozřejmě, protože budeme bude mít opět žádný problém se dřevem. Tak, zkusíme tady dát nějakou seagrass, uvidíme, jestli to bude vypadat líp s tímto jezero. Zkusíme ji sem takhle vysadit, nějak takhle sporadicky. A uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, ještě já ani nevím, jestli teďka už má updateovaný tohle jezero, například třeba ty světla, jako by ty vody. Jestli se to ještě trošku zesvětlí to dno, jakmile vylezeme na povrch. Ale dáme ji tady. A třeba ještě tady. A budeme se podívat. Tak. Ukáž, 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 ukáž. No jasný, no jasný. Prostě ta sígrás. Ta Seagrass vylepší úplně všechno prostě, jo. nic jednoduššího na to, abyste vylepšili vaší vodu neexistuje, než prostě tam dát tunu, tunu trávy a všechno vypadá najednou tak pěkně, protože jak je animovaná, tak je to, tak je to opravdu, opravdu nádherný. Každopádně, tohle už bude, bohužel, konec toho dílu, uh, myslím, že jsme dneska toho neudělali tolik novýho, ale opravili jsme několik důležitých věcí, které samozřejmě jsme potřebovali, aby fungovaly. Takže tohle to máme vyřešený, vlastně přechod na 1.13 je de facto celý hotovej, akorát teďka můžu počkat na plnou verzi a podívat se ještě na něco, co by mohlo být teoreticky rozbitý. Ale v příštím díle už rozhodně se vrneme naplno do Aquatic Updateu, což znamená, že budeme se snažit tady udělat si nějaký konduit a takovýhle prostě různý věci s tím spojený. Rozhodně budu, budu dělat nějakou podmorskou bejsku. Ale to všechno až v příštím díle, 149. díle, no a samozřejmě díl potom, tak bude chvilku pauza se od Aquatic Updateu, protože bude dlouho slibovaná World Tour, takže se na to můžete těšit. Každopádně, tohle to bude všechno. Já že se vám tenhle ten díl líbil, pokud jenom rozhodně nezapomeňte dát like, pokud nemáte, tak učím vždy odběr a já se budu těšit u dalšího dílu z mýho let's nebo u čokoliv z vlastně nikdy. Takže čus!